dost lidí, takže dneska vás dělám dalšího videa, bude to hra. Je to Candy Crush, to určitě znáte. Jsem si teďka nainstalovala, takže ještě nevím, jak se to hraje pořádně. Tady hraje Sparta Praha versus Baník Ostrava, je to 0-0, 21. minuta, 30. sekunda. No, mohu dotkadle z góla, že mu tam nastavil někdo banícký Ostravák nohu, ale byl to stejně rok. Co mám teď dát, to se to řek? Nevím. Předpokládám, že to bude, že já se musím muset ukatat. No, dítě. No a jak je to? To tak mi to ukaž, ne? Vlastně tento bonbon, abyste viděli to rovnou kombinaci. No konečně jsi mě ukázal. Nádherná kombinace. No, dobrý, jo, chápu to. No, tak. Tak já tak poškrkám všechno. Jo, tohle, jo. První jsem byl sám. Počkej. Je čuprový. No, dobrý. Já jsem borec. Candy Crusha. Báječné. Jo. To vím, že jsem báječný tady v té hře. To vím, přece ten sladká lhota. Tak jedem pryč, ne? Třeba je sladký lhotě, no, dvojka, jedem. No, co je tohle za městečko? Tak žádný město není. Brát žolíky, nebo co? Já to vím. Ale to nemusíš říkat. Mě to říkat nemusíš. Já už jsem to hrál, víš, chytrolíne. No tak teď tohle asi ne. Tak co teda? Tohle? Teď to říkám, že je to těžká hra. Já to říkal. Dočkal to nedal. Tohle, no tak tohle prohodím a celý to tam takhle, to co si. Já to celý proházím, ty vůbec neštíte mě. To nejde. Tohle fakt nejde, tyjo. To je těžká hra na mě, já nejsem moc logický. Jo! Se to obrátilo. Teď asi na dlouho to nebude. Mám 3 minutky hry, a my jsme dohráli ani tohle kolo. No a já bych to chtěl dohrát, tohle kolo. Je to vážně těžká hra, nebaví mě to. Jo. Jo. Skóre mám velké. No, velké ne, ale já to neřeším, jak to mám skóre. Spíš řeším, ale kde to je? Já to jsem počítavý. Tak se prohoď. Tak musím to dělat. Nebude, že to je výjimka. Tak tohle už by mělo jít, ne? Ale to říká, nehrál jsem to nikdy. No, dobrý. Co tohle, jo, to by šlo. A co tohle, jo, to by šlo. A co tam, jo, to by nešlo. Co tohle, jo, to by šlo. A co tohle, to by šlo. A co tohle, to by nešlo. Co tohle, to by nešlo.